celé šířce fronty, od Baltu až po Černé moře, drtí sovětská armáda ustupujícího nepřítele. V těžké a krvavé bitvě o Dukelský průsmyk probila se vojska maršála Koněva téměř k hranicím Československa. Budeme vám vyprávět o českých a slovenských lidech, kteří nade vše milovali svou vlast a kteří se pro ní dovedli slavně být i slavně umírat. Budeme vám vyprávět o jejich jednotce, která se zrodila uprostřed velké vlastenecké války v bratrském sovětském svazu a byla nazvána první československou tankovou brigádou. Přijeli zástupci československé vlády v Londýně, monsignor Hála. Ministr Němec. A generál Hasler. Pane generále, velitel první samostatné československé tankové brigády major Stašek. Hlásím se na váš rozkaz. To jsou jenom lehké bomby. Lehké. Děkuju pěkně. Tak vy jste ten tankista. Dostal jsem tu vaši žádost. Nevěděl jsem si už opravdu rady, pane generále. Hlouposti. Copak jsem tu proto, abych vám schánil tanky? Proč se neobrátíte na technický odbor Ministerstva národní obrany v Londýně? To jsem udělal už několikrát, ale nebylo to nic platné. Co ti tam o nás vědí? Ale vědí všechno, jen si nemyslete. Kolik máte tanků? Teď už jenom 10. A to máte tak veliké ztráty? Jsme už dlouho v boji. Naši lidé dělají, co mohou, ale... Pane generále, hlásím konec náletu. Snad byste nám přece jen mohl pomoci. My chceme bojovat. To chceme všichni. Oh.
mi někdo řekl, že se takhle budeme vracet. Cesty boží jsou nevyzpytatelné, příteli. To je sice hezké, ale tahle cesta vede do Prahy, monsignore. Díváš a stejně nepoznáváš. Andrej Pavlovič. No. No, můžu si, já bych vás bez vousů nepoznal. Fousy mi spálili, synku. Tank zapálili a fousy zhoreli s tankem. Vy se už znáte? Ano. Podplukovník Malincev byl naším učitelem v Tambově. V tankové škole. A jací byli? No jen řekni, dobří žáci. Dobrý, soudruhu generále. A šplhat s tankem vás v Tambově také naučili? Jak šplhat? Do kopce. Vždyť ty mě rozumíš. Taky, taky, totiž podle toho, jaký je kopec. Špatný. Vždyť to vidíš. Prach špatný kopec. Zítra ráno zaútočíme proti opevněním na tomto svahu. A vy půjdete tudy. Vyšplháte se stanky nahoru a padnete jim dozad. Tak co? Dokážete to? Dokážeme. Co pak o to, ale já vím. Tanky. No co dělat? Dáme vám 15 našich. Co tomu říkáš, Andrej Pavlovič? Ale odkud? Já, soudruh generále, opravdu nevím. A co tvůj pluk? Na ten si zapomněl? Ale můj pluk má přece také své úkoly. Tak tedy nedáš. No, rozkážete-li? Počkej. Rozkaz do toho nepleť. Ten ti mohu dát vždycky. Já chci, aby ses ty sám rozhodl. Jsou to tvoji žáci. A zítra budou prvně bojovat na rodné půdě, Andrej. Dobrá, odpoledne ti je pošlu. A hlavně šetří lidi. Když budou lidi, budou i tanky. Nový! Celkom nový! Tato! Počuješ? Nový! Jako z fabriky! No, můj dušu, jako z fabriky. Olinka? Něco přinesla? Já. Obvazy. Na čo jsou mi tvoje obvazy? Srdce mám trafené, Olinka. Na to je nejlepší křenová placka. A co tam robíte? Chodte mi o tanku. My ti ho nezamažem. Stejně je to svinstvo. Pro nás tanky nejsou a pančetař Klímko je vždycky první na řadě. Netáraj. Tanky dostali ty najlepší. A já jsem si ho zasloužil. Hleda svou hubou. Ty... Věš ty, to je čatá Klímko. Samozřejmě. Ty jsi přece jediný tankista u celé brigády. To nie, ale ide preca o tank Janošik. A ja mám tiež takú zbojnícku krv. Čo chcem,
To si vezme. Jaký pak ty jsi zbojník? Ty jsi jenom docela obyčejný náfuka. Tuhle písničku hrávali na Piccadilly, pamatuješ se? Joško, kdyby se tak mohl člověk aspoň na pár dní vrátit zpátky. K čemu? Lákat se zase na ministerstvu? To ne, to ne. To ty nemůžeš pochopit. Ty jsi zkrátka barbar, to je... To být úder, až se země zatřese. Jakmile se dostaneme nahoru, rovnou do ní. Rozumíš? Ještě okamžik, pane odpolčíku. Chtěl jsem se vás na něco zeptat. Znáte tohle? Znám. To je dopis, který jsme dostali včera od našich tankistů z cvičného praporu. A vy místo, abyste ho zadržel, tak jste ho přečetl vojákům. Prosím, pane majore, tak takovéhle dopisy rozšiřují naši důstojnici mezi vojáky. Tak například tohle. Až v nejbližších dnech překročíte naše hranice, vzpomeňte na to, co nám Jefremově řekl poslanec Klement Gottwald. Republiku budeme mít takovou, jakou si ji vybojujeme. Na to myslete, soudruzi. Vždyť je to vyložená demagogie. Poslední Blašku, kolikrát vám budu říkat, abyste s tou politikou dali pokoj? To platí pro všechny. Já chci mít u brigády klid. Ale pane majore, můžeš jít. A ty taky. Ty máš starosti. Kdyby ses radši staral o přípravu k útoku. Já se ti divím, proč se do toho pleteš. Protože jste všichni slepí a nevidíte, co se kolem vás děje. Víš, jak to říká Flaubert? Lůza zaplavila svět. Člověk se nedovolá spravedlnosti.
Josef Vasiljeviči, co je? Tak usnuli ti vaši dělostřelci. Jdeme ze všech hlavní, soudruhu generále. Soudruhu generále, plukovník Žurkov se ptá, co je s tanky. Plukovníku Žurkove, jste pěšák nebo tankista? Pěšák, vidíte? Tak co se staráte o tanky? Tanky přijedou, až bude potřeba. Spojte mě se Staškem. Kijev, Jalvo, jak mě slyšíte před... Vypalte raketu! Tanky! Soudruhu generále, tanky! Je to v pořádku. A teď půjdeš na obvazíště. Cože? Ne. Nikam nepůjde. Juro! Nechajte mě, babi! Já vím bez vás, co mám robiť. No! A jste doma! Hluboce dojatí.
okamžiku, kdy vstupujeme na posvátnou půdu naší republiky, posíláme vám, pane ministerský předsedo, radostnou zprávu, že naše vojska a Rudá armáda zlomila odpor hitlerovských okupantů a překročila hranice. Pane generále, zpráva sovětského velitelství. Průlom byl proveden na celé frontě. Sovětské jednotky spolu s naším sborem bojují v operační hloubce nepřátelské obrany. Odpusťte, já nejsem voják, ale je to hodně anebo málo. Je to úspěch, pane ministře. A prověřil jste to? Uvědomte si, že jde o bezpečnost celé vládní delegace. Prověřil. Cesta je bezpečná, pane generále. Ať připraví vozy. Odjezd za 2 minuty. A co bude s obědem? Také bychom mohli těch pár minut počkat. Obědvat se bude, pánové, v Československu. No, jen se nezblázni. Tato! Pán generál Žadár Klímko, družstvo v poše 10 mužů podá vyprošťovací práce. Děkuji. Dejte pohov. Pohov! Tankisté. Ano, z prvej tankové brigády. Zakuste si, chlapci. Děkuji. Děkuji pěkně. Tak co? Jak se těšíte domů? Na dnešek, chlapci, nikdy nezapomeňte. Je to slavný a historický den. Je to začátek nového života. Prepáčte, pán minister. Ako to bude u nás vyzerať po vojně? Jak to myslíte? No, hovorí se, že po vojně bude u nás všetko štátne. Je to pravda? Totiž je nesporné, že znárodnění může mít velký význam. Proč vás to tak zajímá? No, viete, od 10. roku som trhol nad cudzom. A ďalej už nechcem. Ach, kamaráde, kdybychom nemuseli dělat to, co nechceme, to by bylo dobře na světě. No, nebyl som predsa fašistou preto, aby ma statkár až do smrti zdieral. Totiž je pravda, že probíhají některá jednání o znárodnění, ale nemohu zatím říct nic určitého. To je škoda. Prosím? Říkám jen, že je to škoda, že nám nemůžete říct nic určitého. Máme nejvyšší čas. Rychle, uvolněte cestu. Kdyby to bylo v Anglii, tak je dám na místě zavřít. Co můžete dělat? Tady se musí člověk přizpůsobit. Najednou. Najednou se všichni přizpůsobujete. U nás doma roste vliv komunistů den ode dne, naše jednotky se bolševizují a vy se přizpůsobujete. No, prosím vás, vy děláte, jako kdybychom stáli před komunistickou revolucí. Zatím ještě ne. Ale půjde-li to takhle dál? Víte, já bych moc nerad utíkal znovu do emigrace. Jich můžete opravit? Zbídou 6. Víc toho nebude. 6. A kdo je dostane? Uvidíme.
Oba vás podělit nemohu. Pan major Stašek? To jsem já. Poručík Tomeš. Jsem přidělen k vaší brigádě jako osvětový důstojník. Já vím. Vítám vás. A seznamte se. Podporučík Kysela. Nadporučík Blažek. Penč. Nadporučík Hrska. Víte, my si u nás na přednášky moc nepotrpíme. Podívejte se. Tanky potřebujeme. A tohle všechno jde do opravy? Ne. Na přehlídku, pane poručíku. Ještě? Vy budete s tím tankem tak dlouho otravovat, až nás tam pošlou, aby jsme ho vytáhli. Rkot, chlapi, nechte to. Abyste radši člověka nechali spát. Šest přeberu za noc. Kdo to má vydržet? Kluci, kafe. Ještě noviny. Sakra, nemůžeš dát, prosím tě, pozor. Máš něco teplýho na nohy. Dělej, moc mluvíš a málo naléváš. A zase studený. Co chceš, kafe a noviny po ránu, to máš jako v nejlepším hotelu. Ty jsi to zavinil sám, prosím tě. Co jsem zavinil? A všecko. Povedz to ještě raz. Tak kluci, kafe je tady. Jen jste, chlapci. Tak co je s vámi? Co? Veď za to už nedá vydržať, pán poručík. No povedzte, našel som tankist. Aby som tu žral hlinu, či čo? Pořád nám říkali, počkejte, až překročíte hranici. No a co? Jsme doma a pořád s prázdnýma rukama. Jak to? Máš flintu? Flintu. No tak se máš čím bránit. Máš čím bojovat, ne? Pane poručíku, byl jste někdy na frontě? Byl. A mnohokrát. Už za první války. Na Pijávě. Ne. U Caricinu. Vy jste bojoval pod soudruhem Stalinem u Caricinu? No hej, ale jaká, že tam vtedy byla vojna, by tam ani tanky nebyly. Tanky tam byly, ale byli tam také rudoarmějci, kteří dovedli proti těm tankům jít třeba s holýma rukama. Jenže to vy nemůžete pochopit. Vy jste proti ním baby, a ne vojáci. Tak by si nemali hovorit, pan poručík. Jak to, že ne? Říkal jsi, že se to nedá vydržet? No ano, to jsem povedal. Aha. Ale
tak som to preca nemyslel. No, vydržať sa to dá. Co je to tu za skúzi? Na místa, rozejdete se. Vy jste asi hodně sentimentální, že? Proč myslíte? Že tak rád vzpomínáte. Vzpomínky, to je hezká věc. Ale měl byste si uvědomit, že už nejste komisařem Luganského pluku, ale důstojníkem Československé armády, pane poručíku. Dejte si pozor. Agitovat mi tu nebudete. Podívejte se, pane kapitáne, já jsem podřízen jedině veliteli brigády. A já jsem náčelník štábu. Bez mě si tu ani nehvíznete. Jenže já tu nejsem proto, abych si hvízdal. Na to se vykašli. Asi. Já jsem říkal, že to špatně dopadne. Smysl, nejsou tam poprvé. Kolikrát už takhle vytahovali tanky? Jenže to tam měli zkušeného velitele, a ne osvětáře. Jak to, ty jsi tam pustil osvětáře? Co? Docela dobré téčko. Jen aby nás ten osvětář ještě nestrčil všechny do kapsy. Tak zítra to bude hotový. Můžete vyjet. Vážně? Ruku na to? Určitě. Pane poručíku, máte jít k veliteli.
To jsem zvědav, kdo ty tanky opravdu dostane. Pořádný! Zajtra jsou hotové! A po zajtra vyrazíme! A o měsíc! O měsíc budeme možná být v Kežmarku! Jo, a co když nám ty tanky nedají? Proč by nám nedali? Ve tanky jsou naše, ne? Tam půl! Jo! Aspoň sama konečně zbavíš, Olinka. Proč? Mně je to přece jedno. Juro, pozveš nás, až budeme v Kežmarku. Pozvem! Čo by se mě pozval? Celou brigádu pozvem! Kamaráti moji, já se tak těším na domov. Na mamku. Ona je taká... Víte, no, taká... Veď ju poznáte, taká... No mamka, no. To sa nedá ani vypovedať. A bude mít radosť. Ze zbojníka. Ličo, všetci musíte prísť a budeme piť, spievať, tancovať, tancovať. Olinka, počuješ? Ličo ty... Veď ja to zo samej radosti. Pane major, většina těch opravených tanků byla přece dřív přidělena k mému praporu. Proč je najednou dáváte Hrstkovi? Hrstka má víc lidí než ty. Ale lidi přece dostaneme. Ne, nedostaneme ani člověka. Generál Hassel odmítl doplnění stavu všech našich jednotek. Pane majore, já se znám s generálem Hasselem osobně. Když dovolíte, zajedu za ním do Chustu a pokusím se to nějak vysvětlit. Nic nevysvětlíš. Stejně tě vyhodím. Zkusit se to může. Pane majore. A ty nevěš hlavu. Všichni se dočkáte. Nedám. Co pak si myslíte, že dělám odvody jen pro vás? Nedám ani člověka. Pane generále, musíme doplnit stavy. Jinak se dostaneme do strašné situace. A vy si myslíte, že moje situace je snad lehká, co? Vláda chce na mě bezpečnostní jednotky pro celé území. Kde je mám vzít? Vždyť to je základ naší budoucí armády, pánové. Základ naší budoucí armády se tvoří na frontě. 200 kilometrů odtud, pane generále. Přijít se s vámi nebudu. To je rozhodnutí vlády. Jasné? Můžete jít. Pane generále, hlásím se na váš rozkaz. Jestli mi sem ještě jednou vpustíte delegaci od útvaru, tak s vámi vyrazím dveře. Co je to? Stručný přehled o činnosti komunistů v tankové brigádě. S tím jste měl přijít dřív. Dřív to nebylo možné. Situace u nás je čím dál tím horší, pane generále. A čí je to vina? Budeme vás muset asi přeložit, kamaráde. Co tomu říkáte? Totiž... Bylo mi slíbeno, že po určité době budu povolán zpátky do Londýna. To věřím. To by se vám to líbilo, válet se v Londýně. Všichni jste stejní. Není ve vás ani kousek vlastenectví. Flákat se po barech a dělat kariéru na ministerstvu. Na to se jen třese. Ne, tak jsem to nemyslel. Pak tedy prosím, abych byl ponechán v tankové brigádě. Slibuji, že vám dokážu... Uvidíme. Jenže tanková brigáda už vlastně neexistuje. Včera přišel z Londýna telegram. Tanková brigáda a dělostřelecký pluk mají být zrušeny. Poslyšte, postřelil jste někdy vysokou? Ano, totiž... Tak tedy víte, co se sluší, když zvěř dodělává? Vy myslíte... Já nic nemyslím. Já vím, je to těžké, ale je třeba se s tím chlapsky vyrovnat. Prosím tě. Jak se chceš s tímhle vyrovnat? A co chcete dělat, když tanky stejně nedostanete? Co? Já bych se obrátil přímo na sovětské velitelství tankových vojsk. Bez vědomí našich orgánů?
Víte, co by to znamenalo? A víš ty, co pro nás znamenalo, než jsme dali dohromady třeba jen první prapor? Co byste s nimi musel mluvit? Nakonec vám řeknou, že brigáda už neexistuje. Kdo? Generál. Tak on nám připravuje funus dřív, než jsme umřeli? Ale my jsme ještě tady. My ještě existujeme. Připrav auto. Jede. Kam pojedete? Na frontu. K tankům. Máš tanky. Nič to nič, čertáni. Včera som mal frajeročku, dneska nič. Nič to nič, čertáni. Včera som mal frajeročku, dneska nič. Jaško, bráček môj, ja som im nebol dosť dobrý. Počul si? Ja, najlepší tankista v brigáde. Včera som čtyři tanky dneska. Včera som mal čtyři tanky. Co pak oslavujete? No? Nič. Něco oslavovat, pán kapitán. Jak to, že ne? Včera osvobodili Košice, vy o tom nevíte? A víme. Ale co nám to pomůže? Tak řekněte, co s námi bude? Co pak já vím? Ostatně, co si s tím budem lámat hlavu? Kdo chce bojovat, ten si vždycky svou cestu najde. Někteří už dokonce požádali o přeložení k dělostřelectvu. A co tam budeme robit? My jsme tankisti a nic, dělostřelci. Tankisti, jaký tankisti? Když už tanky nedostaneme. Je to pravda. Pán kapitán. Bohužel. A tohle ukryťte. Já vás chápu, ale kdyby sem někdo přišel, byl by zbytečný rámus. Co se stekáš? Pojď se se mnou napít, stejně ti to bačkoru platný. Můj naplůvat! Naplůč na všetko. Je mi z těch chlapů na nic. Hlouposti, teď já bych sám brečel z taky renči. Kdyby mi někdo řekl, že se takhle vrátím k brigádě. Prosím tě,
Jsme stejně v likvidaci, tak co? No to je právě to. Rozpustit brigádu v téhle situaci je vyložený nesmysl. Joško, pochop. To je začátek vládní ofenzívy proti bolševismu v celé armádě. No jen ať se vláda raději stará o to, abychom vyhnali fašisty ze země. Idealisto. To je jediná cesta, která nám zbývá. Musíme se obrátit na sovětské velitelství. Podepište to. No, uvidíme. Sověti nás ještě nikdy nenechali na holičkách. Proč by nám oni měli pomáhat, když naši vlastní lidé nás hází do starého železa? Vodka tu nepomůže. Kdyby se aspoň na chvíli přestal dělat osvětáře. Že se člověk tak těžko loučí se svými plány. Víš, já jsem vždycky v koutku duše věřil, že z těch chlapců, které tady vychovávám, vyroste jednou základ našeho budoucího tankového vojska. A že v tom bude i kus mé práce. Já vím. Myslíš si, že jsem snílek, co? Vůbec ne. Co je to za člověka, který se nedovede dívat do budoucnosti? Tak se tam dívej. Dívej, jak se ti to všechno rozpadá pod rukama. Ale proč? Proč přece jde o naší armádu? Právě proto. Tahle vláda nikdy nepřipustí, aby lidé, kteří se učili v Sovětském svazu, jednou vychovávali naše vojáky. Vládu do toho nepleť! Na to dám krk, že v Londýně vůbec nevědí, co ti byrokrati tady provádějí. Ty si řekneš vláda. To bys musel vědět, jak mi bylo, když jsem utíkal z Polska. Byl jsem tehdy ubožák. Běženec. Člověk bez vlasti. A najednou jsme měli svou vládu. Vždyť to byl pro nás symbol toho, že Československo zase existuje. Že máme proč žít. Že mám za co bojovat. Rozumíš? To nebylo proto, že jsme měli vládu, ale proto, že se náš lid nikdy nesmířil s okupací. Že za námi stojí 200 milionů sovětských lidí. Ano, taky, ano, já neříkám. Nechme toho. Co se budeme hádat? Voják se nemá starat o politiku. A za co chcete, aby bojoval? Za vlast. Za její svobodu. A za jakou vlast? Za takovou, ve které by živořil hlady? Nepoučuj mě! Jdi mi k čertu s tou svou politikou. Dobrá. Tak tedy bez politiky. Ale co když za vámi přijdou vaši vojáci? Co když budou chtít vědět, proč všechny jejich oběti jsou teď najednou k ničemu? Co jim řeknete? Pravdu. Tak to byste jim musel říct, že se jich vláda bojí. Ano, bojí. Aby se jí nezeptali, proč jste nám slibovali lidovládu. Proč jste nám slibovali národní výbory, když teď v londýnských kurzech školíte budoucí okresní hejtmany. Mlč! Nebo... Abyste jí musel říct, že vláda chce takhle zlikvidovat všechny naše východní jednotky. To je hrozné. Kdyby tohle byla pravda, tak komu by měl pak člověk věřit? Polinka, prosím tě, napíš mi toto na té mašinke. Co je to? Žiadosť o preloženie. Jak to?
Chceš odejít z brigády? No, co můžeme robiť? Tankista bez tanku. Veď je to na posmech. Janošíka mi zobrali a jiné tanky nám nedají. Kdo ti to napovídal? Kde kto o tom hovorí? Kapitán Renč. A ještě povedal, že nie som sám, koho preložia. Tak vy si půjdete. A co bude s brigádou? Čo by bylo? Nič. Jak tohle můžeš říct? Co pak tobě je to jedno? Ty bys mohl jen tak odejít. Co pak ty nemáš nic, proč tady zůstat? Ne. Len ak by som ostal kvůli tebe. Ty, já... To si celý ty. Musíš mít všechno, co se ti zachce. A když není po tvém, tak... Ne, Juro. Už proto bych tě nemohla mít ráda. A keď nechceš, nechaj tak. Prosit se ti nebudem. Napíšem si to sám. Napiš. A ať tě hodně brzo přeloží. Takhle bys tu nebyl stejně nic platný. Ty jsi tankista jenom pro parádu. Tak. Pro parádu. No dobré. To je tvé poslední slovo? Posledné. Jardo! Jardo! Už tě pustili na pidu kola! Nazdar, jak se má? Tak co je novýho tady? Jardo! Jardo! Pane poručíku, hlásím nástup služby. Tak co? Už jsi v pořádku? Pořádku. Kedy jsi přišel? A co to? Nebolí? Kde pak? Lidi, já už to nemohl ve špitále vydržet. Já se ti nedivím. Tak co, veliteli? Máš na zase všechny pohromadě. Jurka už nebude vaším velitelem. Napsal si žádost o přeložení. Chce jít k dělostřelectvu. Nemyslíte si, že já jsem len tak... Mne tiež nie je ľahko na moju dušu. Juro, my vždycky všetko prodelávali spolu. A teď, když je nejhůř, tak by chcel odejít. Víš, jak se tomu říká? Já chcem bojovať. A ty myslíš, že já chci zůstat v týlu do konce války? Dělej, jak chceš. Ale já se stydím za to, že jsi byl naším velitelem. Stydím, rozumíš? Tak. Aby si sa nemusil hambiť. Dobre je tak? Juro, nechaj tak. Ja teda ostanem. Aby ste nemohli povedať, že som dezertér. Veď si vy ešte na mňa spomeniete. Co se dělat? Téčko by bylo lepší. Pane majore, chtěl jste se mnou mluvit? Chtěl. Poslechni si náčelník štábu, nebo si drbna z Pavlače. Pane majore, takové výrazy odmítám. Tak co vykládáš o rozpuštění brigády? Proč mluvíš o tom, že tanky nedostaneme? Co pak jsme spolek baráčníků, aby nás mohli rozehnat, kdy jim napadne? Proč se rozčilujete? Vždyť my jsme si to zavinili sami. Co? Že se na nás v Londýně dívají jako na komunisty. Pak se divte, že nás chtějí zlikvidovat. A tohle vláda podporuje? Vláda chce mít armádu, na kterou se může spolehnout. Konec konců, co je ta naše brigáda? Nic. Zrnko písku. Soudruhu majore, jméne sovětské armády odevzdávám československé tankové brigádě 60 tanků.
klop. Čeká. Co je s našimi? Zabili jich. Víš, byli tu fašisti a... Aj mamku. Všetky. Andrej Pavlovici, pamatujete se? Moji žáci, jak bych se nepamatoval. A soudruh Kysela. Tak co? Ještě vám taktika nejde do hlavy? Nejde. Čert ví, co v tom vězí, Andrej Pavloviči. Já už mám snad takovou netaktickou palici. Děvčata? Přijde na to. Jste vdaná? Ne. Chlapce máte? Ne. Ne? No tak půjdem tancovat. Myslím, že za pár dní
Na ně zase čekají bomby, hořící tanky. To už jinak nejde. Prach si a prach se obrátíš. Hloupá filozofie. Já vám ji taky nemnucuju. Ani bych se nedal. Jdi si zatančit, filozofe. Slyšeli jste to už? Rovna teď to hlásilo rádio. Prezident poletí do Moskvy. Oni to přijeli jak uletí, ale v celku to vypadá asi tak, že bude utvořena nová vláda. S komunisty? Zas, proč by jinak letěl do Moskvy? Tak naši vyhráli. To je lež. To u nás nikdy nebude, aby komunisti rozhodovali o osudu republiky. Proč myslíte? Protože to je nesmysl. K tomu nemají právo. A umírat. Mají právo. Tak dost. Seber sádi. Tak co, napijeme se? Napijeme. Na slavnou budoucnost vašeho lidu. To je konec. To je naprostá kapitulace. Nechte toho. Na to je vždycky dost času. Člověk nikdy neví. Když komunisté vstoupí opravdu do vlády... Pězdi je postavit a ne do vlády. Já bych s nimi jinak zatočil. Řečte mi tady, ještě vás někdo uslyší. Vy jste ale zbabělec. No a co? Co si tím pomůžete? Jděte k čertu. Je mi z vás na nic. Nemám rád lidi, kteří tak snadno ztrácejí nervy. Já nestrácím nervy, ale pochopte, člověče, že jde o všechno. Podívejte se tady. Valí se na nás se všech stran a v Evropě není síla, která by je mohla zadržet. Což pak si myslíte, že Beneš letěl jen tak pro legraci do Moskvy? Ten ví dobře, že v téhle situaci se dá dělat jen jediné. Přizpůsobit se a čekat. Na co vy, prosím vás, chcete ještě čekat? Kdož ví, možná, že jednou budeme dost silní, abychom mohli udeřit. Ale zatím... Co pak vy? Vy se obrátíte na čtyráku. Vy jste schopen tleskat i těm jejich řečem o znárodnění. A vy snad ne? Jako bych vás neznal. Tak to tedy nikdy, rozumíte? Nikdy! Novej vlády Národnej fronty vyhlasujem túto svojho druhu Magnu Chartu slovenského národa. Dovolte mi, aby som pripojil ešte niekoľko vážnych slov. Vám priniesla slobodu Červená armáda. Máte svoju ľudovú národnú moc v podobe Slovenskej národnej rady. Máte svoje ľudové správne orgány v podobe národných výborov. Uskutočňujete historicky významný čin konfiškáciou pôdy nepriateľov a zradcov a jej odovzdaním do rúk slovenského dedinského ľudu. Uvedomte si to a konajte podľa toho. Všetko na podporu Červenej armády oslobodíte. Všetko pre front. Všetko pre konečné víťazstvo. To je zvláštní. Čím je člověk primitivnější, tím víc řve, když má radost. Aristokrate.
Stašek mě posílá s tebou do útoku, říkal ti o tom? Ano, znáš dobře terén, můžeš nám být užitečný. Najednou. No co, no. Tak umru smrti hrdinou. Jednoho skeptika víc, nebo míň. Skoro to vypadá, jako bys měl strach, Renči. Strach? No smysl. Strach. Strach nemám, ale vztek mám, abys věděl. Na koho, prosím tě? Na koho? Na všechny. Hasan si sedí ve vládě, spolupracuje s komunisty a já? Víš, co mě vzkázal? Abych se snažil získat jejich důvěru a podával mu zprávy. Jaké zprávy? Možná, že by se to dalo nějak zařídit. Tomeš ti věří a já bych obstaral spojení. Joško, víš, co by to znamenalo pro naši budoucnost? Tak v tomhle ty vidíš svou budoucnost. A co pak chceš umřít jako nadporučík? To ne, ale kamarády špehovat nebudu. Jak bych se jí mohl podívat do očí? No to se vykašli. To bych musel být taková krysa, jako seš ty. Joško, rozmysli si to. Mohlo by tě to jednou zatraceně mrzet. Táhni. Ty zajdeš na ten svůj idealismus. Polinka, tak dlouho jsem tě neviděl. Když se ani nepřijdeš podívat? Na co by jsem chodil? Teď jsi mi už dávno povedala, že mě nemáš rada. Rozmýšlel jsem. Mala si pravdu. A keď jsem doma počul, že našich zabili. Polinka, na moju dušu sám před sebou jsem se hanbil. Juro, kdyby jsi jenom nebyl takový kurian, kdyby ti člověk mohl doopravdy věřit. Olinka, kdyby si má ljubila, věřila by si mi. Olinka, až na dobré! Je to jasné, pánové. Rusové chtějí zachránit město a proto se pokoušejí obejít nás od severozápadu. Domnívají se, že budeme muset vyklidit Ostravu bez boje. Pro každý případ jsem dal dnes ráno rozkaz podminovat tovární objekty a komunikace ve městě. Pro jaký případ? Pane generále, myslím, že musíme počítat se všemi možnostmi. Vy nemáte co myslet. Znáte Führerův rozkaz. Ústup se rovná zradě. Jde k čertu. Taková opatření Rusy nezastaví. A kdo je zastaví? Já! Já zastavím bolševiky. I kdyby to mělo stát životy všech mých vojáků. Vaše životy z toho nevidímám, pánové. Nula sedm. Ano.
Prusové prorazili k Opavě. Okamžitě zjistit podrobné údaje. Pane generále, máme zastavit podminovací práce? Ne. Jen pokračujte. Co je? Nic, co by bylo. Všechno je v pořádku. Jedl jsi něco? Ani ne. To jsem si mohla myslet. Tak, takže mě nedostali. Tak se podívej. Zařizují vedení náloží tady sem do toho domku u řeky. Všude kolem hlídají SSáci. Podívej se na to. Nějak se tam snad dostanu. Samotného děda nepustí, Miloš. Výbor rozhodl, že máme jít spolu. Kam máte jít? V tom nemá nikdo co rozhodovat. Ale maminko, prosím tě. Ale ty mě neokřikuj, na to jsi ještě moc mladý. Josefe, ty víš, že jsem vám vždycky pomáhala. Mně je to jedno. Já už jsem stará a dám třeba i svůj život, když je to potřeba, ale Miloše, nedám, nedám, rozumíš? Neplač, maminko, se přece nic neděje, to jsou jenom takové plány. Já znám ty vaše plány. To je fronta, dneska hučí už od rána. A my tu máme sedět se založenýma rukama. Ale ty nejsi voják. Nejsem. Ale už je to půl roku, co mě přijali do strany. Maminko, tak už se nezlob. Co můžu dělat, Miloši? Ano, zařiďte. Souhlasím. Tak. Je to jasné, soudruzi? Obchvátíte opevnění z východu a navážete spojení s Malincevem. Vaše brigáda po přechodu řeky chrání jeho levý bok před očekávaným protiúderem německých tanků. A pak Ostrava. Je to vaše město. Hleďte, ať jste tam první. Budeme, soudruhu veliteli armády.
projedeme. To je šílenství. Pavloviči, obkličuj nás. Vidím! Držte se v určeném směru! Nedostanou! Danky! Dovedu umřít, když je třeba. Bát se o život, to je třeba. Střílej! Andrej Pavlovič.
Tak kašlu na vaše ztráty! To mě nezajímá. Ustoupíte-li ještě o metr, zastřelím vás vlastní rukou jako psa! Pane generále, Rusové jsou na okraji města. Soby, ani nezaklepáš. Pardon. Štáb se už nehlásí. Nemáme spojení. Dostat přes most. Pojedete první, nedejte se zastavit. Rozkaz. Je možná podminovaný. Vezmi si jenom dobrovolníky. Počuli jste? To nechce. Nemusí jíst. A co? Takových mostů jsme už přejeli. Dej na sebe pozor. Neboj se. Tulinka. Takou kulku ještě neujali, co by mě trafila.
major, hlásím, úkol jsme splnili. Vidíš, a přece ma nedostali. Soudruzi.